Počkej, někdo zvoní, jo? Jo? No, čau, než ven. Sorry, kámo, já nemůžu, já se úplně nachci, pane, já mám kašel, všechno rýbu, jo? Jo? A, ty jsi nemocný. Tak jo, tak jsem, já brzo se uzdrav, čau. Čau, čau. Tak byl louko. Jo, jsem tady. Cože, ty vzal pentu? Aha. Je tam nějaké dost místa, aby tam šlo vidět všechno. Jsi tam, no. Tak už začnu točit, jo. Už točím. Jo. Tak už tam vystřihnu. Už to točím 13 sekund. 14, 15. Jelej. Já bych potřeboval počkej. Tak já ti udělám zvukový efekt. Ne. Jo, dělej. Píp, píp, píp. To je bullshit.